Co vás vedlo k přestěhování se z původní lokace? No, tak jednou z hlavních priorit, proč jsme se přestěhovali, bylo to, že jsme potřebovali do většího, firma se pomalinku rozrůstá, máme tu více sortimentu, ať už je to audio, tak hlavně už teď jsou to i ty parkovací systémy, elektronika do aut, přední blackboxy, antiradary, a vlastně dá se říct úplně cokoliv, co vás dneska do toho automobilu napadne, co se týče té elektroniky. Takže jsme to potřebovali někam narvat, nějak si to místo zvětšit, že jsme se rozhodli jít sem a taky jsme šli konečně už do svýho. Takže... Byla naopak nějaká nabídka, kterou jste museli vyřadit ze sortimentu? Tak sortiment se ořezává spíše jakoby sám od sebe, podle toho, co zrovna klient potřebuje, co je zrovna nutný, takže to vidím tak, že sortiment se mění hlavně podle toho, co se zrovna prodává. Jo, furt jsou ty stejné produkty, jako jsou parkovací čidla, reproduktory, zesilovače, řekněme rádia, to je něco, co se nemění v sortimentu. Pak jsou prostě jiné věci, což jsou třeba drobnosti, ať už jsou to redukční plastové rámečky, různý adaptéry elektronický, který prostě se čas od času mění, už se dneska třeba něco nevyužívá, ať už jsou to CDčka, takže prostě sortiment se v dnešní době mění a podle toho se určuje to, co je tady na obchodě. Proč jste vybrali tuto lokalitu pro nový showroom? Tahle lokalita se nám hodila hlavně z toho důvodu, že jsme blízko nákupního centra Olympie. Zároveň máme tady superový přístup, hodně prostoru, velký parkoviště, který, když člověk dělá s automobily, tak potřebuje velký parkoviště, který jsme třeba například na té staré prodejně neměli, teď to tady všechno máme, takže potřebovali jsme prostory. To je prostě důležitý a tady v té lokalitě se nám to krásně vybízelo. Takže co se týče prostorů, tak to bylo to nejpodstatnější. A jaké jsou vaše plány do budoucna? Plánujeme, jelikož se zabýváme nejen tou autoelektronikou, ale zabýváme se i jezírkami, ať už jsou to jezírka nějaké menší, jezírka na zahrady, jezírka, teď máme tady postavený nový jezírko, který je umístěno vevnitř budově, takže takovýhle věci dokážeme udělat. Zároveň veškeré ty naše jezírka jsou čistě ekologický, není tam žádná chemie, dáváme tam jen nějaký vlastní bakterie, který udržují ten ekosystém v pořádku, nejedná se o nic, co by nějakým způsobem dovolilo přírodu. No a teďko právě do budoucna plánujeme postavit několik typů jezírek i za naší budovu, které budou fungovat stejně jako tady showroom, což znamená na to, aby jsme zákazníkům mohli ukázat to, co jim jsme schopni nabídnout. Takže to je teďko asi to, co plánujeme největšího, nejhlavnějšího do budoucna. Samozřejmě prodejna se vyvíjí podle toho, co zrovna potřebujeme a to, co zrovna nás napadne, nějaká nová idea nebo tak.